Máme dneska za sebou náročný dětský den, vůbec by se to na nás nepoznali. Vrátili jsme se na chvíli do dětství a i přesto jsme na vás nezapomněli a nalosovali jsme vám nové červnové kolo. Co nás čeká, nemine, klasika, budeme losovat o dvě ceny od výherců jednotlivých skupin v kole květnovém. Pro badmintonisty máme poukaz na masáž v hodnotě 400 korun. A pro squashisty, jelikož minulé badmintonisty už měli, tak teďka squash, paragliding. Jo, jeden poukaz v hodnotě 1890, proletíte se ve vzduchu krásně. Takže, jdeme nejdříve na badminton, kde máme už všechny lístečky, včetně čtyřhry. Tak, marketka vylosuje, kdo bude ten šťastný, komu se udělá masáž. Tak, nadšenci 6D. Nadšenci 6D, podíváme se do videa nadšenci 6D. A je to Tomáš Hrabec. Tomášovi gratulujeme, přejeme příjemnou masáž. Tak, zamícháme pořádně lístečky, out. Tak, máme zde i čtyřry, jo, a skupiny navíc od badmintonu, takže kdybychom vyhlosovali nesquashovou skupinu, losuje se znova. Tak, seskok paraglidingem, pojďme na to. Squashisti. Je to tam přeborníci 3A, to znamená, to je určitě squashová skupina. Přeborníci 3A a je to Lukáš Krupník. Lukáši, povinný report z této akce. Nejlépe, jestli máš nějakou GoPro kameru. Můžeš jí iPhone natáčet během skoku. Vůbec nám to vadit nebude. Máš to tady, proleď se pořádně i za nás. Takže, na losováno máme, připomínám, že se blížíme ke konci celé sezony. To znamená, chybí nám poslední dvě kola. Z toho prázdninové dvojité kolo, červenec a srpen dohromady. Takže makejte, dohrávejte čas, získejte poslední body a uvidíme, kdo se stane nakonec vítězem. Mějte se krásně, ahoj.